Takže hymna dozněla, všechno je připraveno ke 14. vzájemnému měření sil mezi AC Bobby, nástupnickým mužstvem Big Beeru v Lovice, legendárního futsalového mužstva, a mezi mužstvem Výběrem světa. Hrát se bude v pěti lidech, tak jako vždycky, včetně golmana, střídá se hokejovým způsobem, to znamená během hry. Ještě poprosím pana rozhodčí, aby počkal, já si tady nastavím. Premiéru má i dnešní časomíra, takže já bych tady poprosím Pepu Brožíka, aby si písknutí zmáčknul. Start nahoře, zelený knoflík. Takže ano, můžeme. A je zahájeno.